dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dobrý večer. Já bych začal tady výsledkem ankety. Ptal jsem se, měli jste veselého Silvestra? 67% ano, 27% ne a moji oblíbení, nevím, 6%. Jinak celkově spíš veselého Silvestra měli muži, lépe řečeno ženy měly méně veselého Silvestra a čím starší občané, tím méně veselého Silvestra měli. To už je jaksi přirozený vývoj, člověk se potom tolik nenasměje. Myslím, že teď nás čeká ještě daleko větší zábava než Silvestr a to je volba prezidenta republiky, tedy první kolo, budou-li dvě. A musím říct, že trošku mě na tom znervozňuje, že se odehrává to, co už bylo před těma parlamentníma volbama. Tak je to volba prezidenta, každý máme jiný názor, jiný gusto, jinou chuť, ale kolem toho lítají na těch sociálních sítích a vlastně v celé té společnosti a média taky jsou takový, že kdo budete volit Zemana, vymažte se z mých přátel. To mě ohromně popuzuje a v tu chuť, ten okamžik mám chuť volit Zemana, což by u mě bylo velký překonání. Ale leze mi to na nervy, stejně tak, jako mi lezou na nervy ty média, které se snaží tvářit, ne, že si můžu volit, koho chci, ale že pokud nebudu volit toho, koho mi, tak jako rádoby nenápadně, přitom nápadně předstrkávají, že jsem blbej, vadnej, poškozený. Ne, to jaksi v demokracii nejde. Já vím sám, jak se sebou musím zápasit, abych přijal často rozhodnutí druhých lidí, který se mě zdají dennodenně špatný. Dennodenně vadný. Tady dlouho nejde nic podle mě, přátelé. A já to denně překonávám, ale rád, protože je to furt lepší než všechno, co tady bylo předtím. Naučme se v té demokracii, ne, že budeme druhýho přesvědčovat, tady, že ho přesvědčíme, takže je dobrý, ne. Naučme se ho respektovat. Takže já vám dám jenom jedno doporučení. Volte si, dámy a pánové, milí diváci, koho chcete. Já to rád přijmu.